přišla k dnešnímu přednášejícímu, kterým je Roman Kibiš. A určitě, pokud se zajímáte o oblast knihovnictví, jste se s jeho jménem setkali. Dnes vám poví něco o významu knihoven pro kvalitu života na venkově. Tímto bych mu už předala slovo. Dobré odpoledne. Pro ty, kdo se nezajímají o oblast knihovnictví, tak jsem zaměstnancem Národní knihovny v Praze. Pracuji třetím rokem v Knihovnickém institutu Národní knihovny a předtím jsem pracoval ve vědecké knihovně v Olomouci. Tady ten první obrázek, který vidíte před sebou, pochází z mé rodné obce Kosov. Dal jsem ho sem schválně, protože tady v té obci mám domeček. Je tam malá knihovna. Tady ta knihovna je otevřená pouze jednu hodinu týdně. A obec Kosov má 290 obyvatel. Já se jenom tak zeptám, požádám vás, abyste zvedli ruku, kdo bydlíte na vesnici, kdo nebydlíte ve městě. Abych věděl, ke komu se můžu obracet, takže nějaké zkušenosti tady jsou. Tady na té druhé straně asi většina lidí bydlí ve městě. Já jsem si včera v metru vzal nějaký lifestyleový časopis, kde bylo napsáno, že v současné době 50% obyvatelstva bydlí ve městech. V roce 1919 ve městech bydlo 30% obyvatelstva. A asi za 30 let ve městech bude bydlet 70% obyvatelstva. Každý den se do měst přistěhuje 180 tisíc lidí. Každý rok se do měst přistěhuje 63 milionů lidí. Takže vidíte, že to je opravdu těžké téma hovořit o venkově, o významu knihoven na venkově. Tady ten druhý slide, tím bych rád evokoval situaci knihoven v České republice, která je velmi pozitivní tím, že ve všech městech, ve všech obcích máme veřejnou knihovnu. Kdo se tady trochu zajímá o oblast knihovnictví, tak ví, že tohleto, že máme nejhustější síť veřejných knihoven, je díky knihovnímu zákonu, který byl schválen v roce 1919. Který vlastně určoval všem obcím, aby zřídili veřejnou knihovnu. Ten knihovní zákon z roku 1919, a opět vás požádám, abyste zvedli ruku, kdo jste do něho aspoň nahlédli, abych ho tady necitoval. Výborně, pravá strana, jeden, dva lidé, levá strana, nikdo. Výborně. Takže první knihovní zákon byl opravdu podle mě výborný, protože definoval jednak, jak má taková veřejná knihovna vypadat, jaké má obsahovat fondy, jak má vypadat knihovník. A protože jste mě ani nenahlédli, tak jenom velmi, velmi stručně zmíním, že veřejná knihovna měla být prostorná, světlá, měla být otevřena co nejvíce. Ta provozní doba obecní knihovny měla vyhovovat většině zájemců, většině čtenářů. Co se týká fondu, tak fond samozřejmě měl být kvalitní. Tady ten knihovní zákon, ten první z roku 1919, dokonce ukládal, že vlastně v těch obecních knihovnách nesmí být například detektivky, indiánky a jiné pokleslé žánry, samozřejmě pornografické. Takže tady ten zákon přímo cenzuroval pornografii v obecních knihovnách. A knihovníkem v obecních knihovnách měl být člověk inteligentní, který netrpí žádnou chorobou sdělnou, to nevím, co to je, a hlavně nemá být odpudivý zjev. To si myslím, že je velmi pěkný začátek veřejných knihoven v Čechách, který definoval, že ten knihovník má být příjemný člověk, velmi inteligentní, sečtělý. Dokonce tady ten první knihovní zákon definoval i
částky, které obce musely vynakládat na nákup knihovního fondu. A opravdu například ve městě na 10 000 obyvatel musel být už knihovník profesionál, to znamená být zaměstnán na celý úvazek. Tady ten krásný první knihovní zákon z roku 1919 platil až do roku 1959. Tak druhá kontrolní otázka. Kdo z vás zná druhý knihovní zákon z roku 1959, nebo kdo do něj nahlédl? Pravá strana. 1, 2, 3, úžasné. Levá strana, nikdo. Tak hru, doufám, že mě nikdo z kolegů nenapadne, že takto velmi rychle shrnují knihovní zákony. Nicméně ten druhý knihovní zákon z roku 1959, také se mu říká zákon o jednotné soustavě knihoven, tak tady poprvé vlastně se setkáváme s pojmem dobrovolný knihovník. Tenhle ten pojem dobrovolný knihovník si dobře zapamatujte, protože pro většinu obecních veřejných knihoven je velmi důležitý pojem dobrovolný knihovník a s pojmem dobrovolník a dobrovolnictví v tomto roce, který byl vyhlášen rokem dobrovolnictví, se jistě setkáváte a budeme se setkávat i nadále. Ten zákon z roku 1959 samozřejmě byl poplatný své době. Knihovník musel mít nějaké politické školení a staral se o politickou výchovu čtenářů. Ještě jsem nezmínil, že ten první knihovní zákon vlastně vydalo Ministerstvo školství a národní osvěty. Takže se vlastně knihovny v první republice staraly primárně o osvětu, osvětovou činnost. Ten druhý knihovní zákon vydalo už Ministerstvo školství a kultury. Tady tyhle ty sloučení různých ministerstev nastávají neustále a vlastně v současné době platný knihovní zákon, který byl vydán v roce 2001, tak vydalo Ministerstvo kultury. O veřejné knihovny v České republice se stará primárně Ministerstvo kultury, už ne Ministerstvo školství. Tak to byly ty knihovní zákony, kdy se knihovny měly podle mě poměrně dobře. Tady ten slide druhý už není tak pěkný. Po sametové revoluci po roce 89, v těch 90. letech, nastala takzvaná divoká transformace. Divoká transformace knihoven nejen veřejných, obecních, městských. Situace za minulého režimu byla v České republice, v Československé republice, já budu mluvit o té situaci na Slovensku, nebudu hovořit, byla poměrně rozdílná v různých krajích, v různých regionech. Bylo tady jiné státoprávní uspořádání, než které znáte dnes. Například na Moravě byly pouze dva kraje, Severomoravský a Jihomoravský. Ten Jihomoravský vy znáte určitě lépe, já budu mluvit o tom Severomoravském, protože pocházím z Olomouce a 5 let jsem pracoval jako krajský metodik v Olomouckém kraji. Takže tu situaci znám trochu lépe, než situaci, jaká byla v Jihomoravském kraji. A Severomoravský kraj byl poměrně centralizovaný. Fungovaly tady tuhé okresní centralizované systémy. A tyto systémy vlastně po sametové revoluci se rozpadly. Dříve, když všechno financoval stát, potažmo okresní úřady, tak stát se samozřejmě spousty organizací chtěl zbavit a převést je na obce a na města. Ale ta města a obce potřebovaly na to peníze a častokrát knihovny, které jim v vozovkách okresní úřady vracely, tak je nechtěli. Takže ta transformace byla opravdu problematická a v tomto období těch 90. let v České republice zanikly stovky knihoven. Řekl bych, že v těch 90. letech zaniklo cirka 600 veřejných knihoven. Jak jsem hovořil o té síti, nejhustší sítě, řekl bych, v Evropě, tak jsme hovořili o nějakých 6 500 knihovnách. Kdy koncem 90. let jsme měli, řekněme, 6 000 veřejných knihoven
a koncem 90. let už to začínalo být poměrně dramatické a veřejné knihovny, obecní knihovny, vlastně nikdo tak moc se o ně nestaral, pokud samozřejmě nebyli tam osvícení zastupitelé a nevzali si knihovny pod svá křídla. Tak třetí kontrolní otázka. Slyšel někdy někdo z vás pojem prostějovská výzva? Tak, pravá část nikdo, levá část nikdo. Koukám, že jsem na správné univerzitě, jsou tady samí knihovníci. Pojem prostějovská výzva není tak starý, je to přesně 10 let zpátky tomu, kdy v Prostějově, krásném městě, v bývalém jihomoravském kraji, teda dneska olomouckém, ale v bývalém jihomoravském kraji, byl svolána velká porada, svolalo ji ministerstvo kultury, svaz knihovníků a pracovníků okresní knihovny a vlastně tady v dubnu to bylo dvoudenní seminář a prostějovská výzva vlastně definovala cíle tzv. Regionálních funkcí knihoven. Regionální funkce knihoven je vlastně projekt, který fungoval od roku 2001 a projekt regionální funkce knihoven financovalo ministerstvo kultury, financovalo ho 3 roky. Financovalo poměrně velkou částkou, nerad bych opět hovořil o projektu regionálních funkcí, pokud mi něco víte, takže regionální funkce vpravo, s jednou ruku, nikdo, 2, 3, dobře, regionální funkce vlevo, 1, dobře. Regionální funkce vlastně byl projekt, který měl za cíl standardizovat služby obecních knihoven, aby poskytovaly poměrně stejné standardy všem skupinám obyvatel. Tady ten projekt se rozhodl financovat i v té době transformace, která probíhala v letech 2001-2002, kdy opět bylo to sice rozdílné v republice, ale některé vlastně okresy už byly transformovány. Když si vzpomenu na Olomoucký kraj, tak to byly 3 okresy, Přerov, Prostějov a Šumperk. A až v roce 2002 se například transformoval okres Olomouc a Jeseník. Takže od roku 2002 jsme těm transformovaným okresům už poskytovali regionální funkce. Regionální funkce vlastně znamenaly, že knihovny pověřené výkonem regionálních funkcí, kterých v České republice je 106, jsou to většinou bývalé okresní knihovny, ale i další knihovny, které měly zájem být pověřenými knihovnami a starají se vlastně o ty malé obecní knihovny, kterým říkáme obsluhované knihovny. Co pro ně ty knihovny vlastně dělají? Pověřené knihovny pomáhají se statistikou, kterou povinně ze zákona všechny knihovny musí každý rok dělat. Pomáhají s metodickou a konzultační činností, vytváří pro ně tzv. Výměnné fondy. Tak, další pokus, výměnné fondy. Super, teď už jste se trošku chytli. Levá část, výměnné fondy, tak výměnné fondy nemusím rozebírat. Vypadá, že 50% ví, co jsou to výměnné fondy. Ty výměnné fondy pověřené knihovny pro ty obsluhované obecní knihovny nakupují, vlastně zpracují a dovezou je až přímo do té obecní knihovny. Ještě je tady taková specifika některých okresů, že nakupují a zpracovávají i fondy pro ty obce, které o to mají zájem. Obce si dají finanční prostředky na nákup svých kmenových fondů a ta pověřená knihovna jim je nakoupí, zpracuje po dohodě s paní knihovnicí. Dále samozřejmě v systému regionálních funkcí, který stále funguje, tak vlastně knihovny pověřené dělají systém automatizovaných knihovních systémů a pomáhají se vzděláváním, celoživotním vzděláváním knihovníků. Jak jsem říkal, projekt regionálních funkcí v prvních 3 letech až do roku 2004 financoval stát. A mluvím asi o 130 milionech korun. To je poměrně zajímavá částka. A v roce 2004
když vlastně vznikaly kraje, tak se rozhodlo stát, ministerstvo kultury, že tyhle finanční prostředky převede na nově vzniklé kraje. A ty nově vzniklé kraje budou vlastně sami zajišťovat regionální funkce knihoven. V některých krajích regionální funkce knihoven, jak to říci, jsou v současné době poměrně problematické. Jsme na Moravě, takže můžeme pomlouvat Čechy. Například Středočeský kraj získal převodem od státu na zajištění regionální funkcí knihoven částku cca 20 milionů korun. Díky osvícenému hejtmanovi Středočeského kraje, kterého jistě znáte všichni, je velmi populární, tak částka na zajištění regionální funkcí ve Středočeském kraji je v současné době 5 milionů korun. Sice je moc hezké, že pan hejtman koupil například ten krásný kutnohorský poklad, který je vystavený v Gasku v Kutné hoře, tuším za 17 milionů, ale zase je pravda, že regionální funkce ve Středočeském kraji, který je největší, je tam asi 900 obecních knihoven, tak tyto regionální funkce de facto končí. Bohužel, když stát převedl ty finanční prostředky na kraje, dal krajům tyhle ty peníze, nebyly nějak účelově vázané a bohužel kraje si často s těmito penězmi lepily své díry. V současné době regionální funkce jsou samozřejmě vykonávány ve všech krajích, ale jak říkám, bohužel v některých díky osvíceným hejtmanům a radním nejsou až tak zase úžasné. V roce 2005 vydalo Ministerstvo kultury, které se stará o veřejné knihovny, vydalo metodický materiál, který se jmenuje vlastně metodický materiál k zajištění regionální funkcí knihoven. Tady tenhle metodický materiál vlastně, tak kdo do něho nahlédl? Pravá strana, nikdo nezná metodický, jeden má metodický materiál, levá strana, nikdo. Metodický materiál k zajištění regionální funkcí knihoven naleznete na webu. Tady ten metodický materiál zpracovává standardy pro ty obecní knihovny, kdy vlastně definuje například, kolik mají hodin vzdělávání absolvovat pracovníci knihoven za rok, rozděluje na profesionální a neprofesionální pracovníky, k tomu by se ještě potom rád vrátil. Definuje například, kolik mají mít knihovny, že musí být napojen na internet a tak dále. Tyhle ty záležitosti si naleznete na webu, kdo bude mít zájem. Jenom bych rád zmínil, že se jedná o metodický materiál. Takže když jsme těch 5 let zaváděli v Olomouckém kraji vlastně regionální funkce a někteří starostové nechtěli, neměli zájem financovat své knihovny, tak bohužel tohle bylo pouze doporučení ministerstva kultury, se kterým jsme pracovali, na které jsme odkazovali, ale pro ty starosty to samozřejmě nebylo nějak závazné, jako například bohužel první knihovní zákon, který jasně definoval třeba částky, za kolik musí obec utratit za rok vlastně na nákup knihovního fondu. Řekl bych, že problematika nákupu knihovního fondu v obecních knihovnách je největším problémem. Není to internetizace, není to ani kvantita knihovních fondů, protože české knihovny, teď mluvím o obecních veřejných knihovnách, jsou velmi dobře zásobeny knihami, co se týká počtu té kvantity. Bohužel tato kvantita není každoročně opravována, jako například v Německu, kde je nějaký koeficient, kolik musí tyto německé knihovny vyměnit přírůstek, kolik musí mít fondu. Tady tohleto možná za těmi stromy, možná zase tak neznáte tuhleto budovu, nicméně je to druhá budova ministerstva kultury v Praze na ulici Moravy Horákové. A v tom roce 2005, který byl pro nás velmi důležitý,
byly schváleny standardy veřejných knihovnických informačních služeb. Nebudu se už ptát do tohohle dokumentu nahlédlo, nicméně opět byl velmi důležitý a je stále důležitý pro knihovny. Jenom bych opět připomenul, že se jedná o metodický materiál Ministerstva kultury, na který odkazujeme při různých jednáních se zřizovateli knihoven, ale opět není to nic závazného, jako například zákon, který by ukládal, že takto ty knihovny musí vypadat, takto musí být vybaveny. Tady těchto standardů veřejných knihovnických informačních služeb, tam jich není mnoho, kdo bude mít zájem, tak může nahlédnout buď co na stránkách Knihovnického institutu a tak dále. A ten vlastně definuje například, že knihovna samozřejmě musí být připojena k internetu a kolik má mít počítačů. Když si vzpomenu na tu nejmenší kategorii, protože knihovny jsou tady rozděleny do několika kategorií, a ta nejmenší kategorie je to vždycky podle počtu obyvatel, nejmenší kategorie je do 500 obyvatel. A je tam doporučení, že i ta nejmenší malá obecní knihovna by měla mít jeden až dva počítače. Což se naštěstí podařilo díky projektu internetizace knihoven, o kterém se ještě zmíním. Tady v tomhle standardu je vlastně definována i částka, kolik by měla obec vynaložit na nákup knihovního fondu. V těch našich standardech, které ten metodický materiál byl schválen v roku 2005, a tam je tuším 25 korun. Máme rok 2011, a když se teď novelizoval tento standard, tak už jsme tam uvedli částku 45 korun na obyvatele, ale je to bohužel nižší. Řekl bych, že průměr je tak 20 korun na obyvatele v České republice. Nebudu se ptát, kdo z vás nahlédl do koncepce rozvoje knihoven na léta 2004-2010. V současné době je připravena nová koncepce. Jenom tady tyhle ty materiály zmiňují, že opravdu jsou velmi důležité nejenom pro obecní knihovny, ale pro knihovny vůbec v České republice. Před tímto materiálem ještě existovala strategie rozvoje knihoven. Ta strategie byla schválena na léta 1999 až 2003. A vlastně potom v návaznosti byla tady tahleta koncepce. Tady ta koncepce byla důležitá pro knihovny a samozřejmě pro ty, kteří dávají peníze, což jsou ministerstva. Protože nejenom v knihovním zákonu v roce 2001 bylo definováno a v těchto dalších dokumentech, že vlastně všechny veřejné knihovny musí být do konce roku 2006 připojeny na internet. Ta internetizace knihoven, kdy vlastně dnes všechny veřejné knihovny, které jsou evidovány u Ministerstva kultury, musí být připojeny na internet, tak dnes se vám to zdá samozřejmě jako úplně normální, že když přijde člověk do knihovny, tak jsou všude počítače, jsou přepojeny na internet a nebudu hovořit o tom, jakou rychlostí. Ale například, jenom bych zmínil, v roce 2000, kdy vlastně byla poprvé udělována cena knihovna roku, kterou získala knihovna Protku u Přerova, tak tady ta knihovna roku byla jedinou ze všech nominovaných knihoven, která měla počítač a připojení na internet. Potom už tohleto bylo právě jako samozřejmost, ale v roce 2003, což není zase tak dávno, když si vezmete, možná to je pro někoho pravěk, v roce 2003 bylo v České republice připojeno k internetu 1700 knihoven. Dnes jsou připojeny všechny knihovny. Ještě bych zmínil program veřejné informační služby knihoven, který opět financuje Ministerstvo kultury. Tady tenhle ten program je financován od konce 90. let a je financován poměrně velkými částkami. Každý rok se tam rozdělují desítky a stovky milionů korun. A já zmíním jenom dva ty projekty, a to se zeptám. Program veřejné informační služby knihoven. Někdo náhodou? Jedna, úžasná, dva, tři. Vlevo, nikdo? Jo, někdo zamával rukou.
Tady tenhle ten program Ministerstva kultury je opravdu poměrně štědrý vůči knihovnám. A knihovny v průběhu vlastně od konce těch 90. let mohly do tohohle projektu žádat o technické vybavení, o hardware a vlastně byly postupně připojovány k internetu. Šlo to poměrně stuha, bych řekl, potom vlastně velmi připojení k internetu pomohl projekt internetizace knihoven. Projekt internetizace knihoven byl vlastně schválen v roce 2003 a ukládal vlastně ministerstvům, bylo tam zapojeno několik ministerstev, dokonce jedno ministerstvo, které dnes už neexistuje, a to bylo Ministerstvo informatiky. Ministerstvo informatiky mělo zajistit vlastně připojení všech veřejných knihoven k internetu. Pořád nad námi byla taková hrozba z knihovního zákona, že všechny knihovny musí být do konce roku 2006 připojeny k internetu a ty, které nebudou, tak budou vyřazeny z evidence Ministerstva kultury a samozřejmě by to bylo pro ně z mnoha hledisek problematické. Ministerstvo informatiky, které bylo posléze zrušeno, nevím, jestli si někdo třeba z vás vybaví, kdo byla ministryní informatiky, je to taková velmi příjemná osoba, někdo se dokonce tady kolegyně kýve hlavou a ona se docela často objevuje v televizi, jestli se díváte na ten pořad D&D, tak tam sedí paní Bérová. A to byla vlastně ministryně informatiky, dneska už ministerstvo, které neexistuje. Takže stát se rozhodl, že zafinancuje připojení všech knihoven k internetu, ale pořád nám chyběly nějaké peníze na ten hardware, aby se vlastně nakoupili počítače a vybavení do těch všech obecních knihoven, kterých je opravdu v České republice velmi mnoho. Vznikly krajské projekty internetizace. Většina krajů si podala projekty do Evropské unie, Olomoucký kraj například ve výši přes 10 milionů korun. Všichni starostové všech obcí v našem kraji a dalších krajích dostali výzvu, že pokud chtějí, aby byla jejich obecní knihovna vybavená, tak je to nebude nic stát, pouze se přihlásí k tomuto projektu a vlastně to vybavení veškeré dostanou úplně zadarmo. V Olomouckém kraji se přihlásili tuším 2/3 a ostatní, když jsme na ně tlačili, že bude jejich knihovna vyřazena z evidence Ministerstva kultury a tak dále, tak buď to zajistili nějak svými silami, prostě rozhodli si, že nechtějí do evropského projektu a to připojení a hardware financovala ta jejich obec. Nicméně bylo to velmi výhodné, protože jak víte, u těch evropských projektů je tam vždycky nějaká pětiletá udržitelnost, takže bylo na to navázáno i vlastně to připojení, které financoval stát, které dodnes financuje stát. Tam je to trošku pikantní, protože ministerstvo informatiky vlastně zaniklo. A my jsme velmi, velmi stáli o to, aby to připojení k internetu stát financoval i nadále, protože jsme měli ohlasy, že obce si to nebudou financovat, protože stát po ní něco chce a nedají na to peníze. Tak ty peníze, které vlastně byly na připojení knihoven k internetu, tak byly převedeny bohužel ne pod ministerstvo kultury, ale v současné době vlastně jsou ty peníze, které financují připojení obecní knihoven na ministerstvo vnitra. Jsou to velmi, velmi zajímavé peníze, když si vezmete ty tisíce knihoven v České republice, které jsou připojeny k internetu, a samozřejmě ten, kdo drží peníze, tak také vybírá firmu, která tohleto připojení k internetu zajišťuje. V současné době samozřejmě jednáme o tom, aby ty finanční částky z ministerstva vnitra byly
nějak převedeny do gesce ministerstva kultury a aby byl vybrán jiný provider. Obecní knihovny jsou v současné době připojeny poměrně pomalým připojením a na mnoha jednání se současným ministrem kultury, kdy jsme tohle připomínkovali, tak nám dali za pravdu a doufáme, že bude vybrán nový, lepší, rychlejší provider, než je v současné době. Chtěl bych hovořit o knihovně roku. Knihovna roku je akce, která probíhá od roku 2000. Knihovna roku je dnes už státní cena. A knihovna roku je udělována nejlepší obecní základní knihovně za ten rok. Je to dvoukolová soutěž. Jsou vybrány, v každém kraji je vybrána knihovna nějakou krajskou komisí a potom vlastně celostátní komise, která čítá tu tuším 5 lidí, tak objede těch 14 vybraných knihoven v těch krajích a vybere tu, která získá titul knihovna roku. Jak už jsem říkal, tak v roce 2000 byla udělena tady tahle cena knihovna roku poprvé. Získali ten Brodek u Přerova z Přerovského okresu. Ten Přerovský okres byl poměrně úspěšný i v získávání dalších cen. Za těch 10 let vlastně získal z okresu Přerov, získal ještě další dvě knihovny titul knihovna roku, což je poměrně zajímavé, to svědčí o kvalitě knihoven na okrese Přerov. Titul knihovna roku získala knihovna ve Šichovicích a před loni získala knihovna Pavlovice u Přerova. Ten vlastně titul knihovna roku uděloval od roku 2000 SKIP České republiky do roku 2002 a od roku 2003 se podařilo prosadit na ministerstvo kultury, že titul knihovna roku je státní cenou. Je udělován ve dvou kategoriích. Kategorii A, to je ta základní knihovna, a v kategorii B, to je takzvaný informační počin. Kdybyste se chtěli dozvědět něco blíže o těchto cenách, tak se podívejte na internet. Je pikantní, že tady ta státní cena se uděluje v Zrcadlové kapli Klementina. Vždycky zveme pana ministra, ministerstvo, je to vždycky velmi, velmi slavnostní a je to velmi, velmi důležité především pro ty starosty, kteří přijedou z těch nominovaných knihoven, z těch 14. Je to pro ně velká sláva. Loni se nám podařilo, že opravdu pan ministr kultury Pese přišel a tu cenu předával, což se nepodařilo každý rok, kdy většinou poslal třeba svého náměstka, ale ti starostové si toho velmi váží a pro tu knihovnu, pro tu malou obecní knihovnu je to velmi důležité. Protože co nejvíc, nejlepšího můžete udělat pro svoji knihovnu, musíte svého zřizovatele nějak donutit, aby vaši knihovnu začal milovat. Protože ten zřizovatel vám dává peníze, dává vám plat a to je vlastně ten, řekl bych, nejdůležitější člověk, kterého musíte získat na svoji stranu. Jak jsem hovořil o problematice té transformace v 90. letech, tak vlastně poprvé se vlastně začala tou problematickou transformací zabývat sekce veřejných knihoven. Sekce veřejných knihoven SKIPu, tady vidíte před sebou paní ředitelku městské knihovny v Kutné Hoře, Gábinu Jarkulišovou, která na postu předsedkyně sekce veřejných knihoven vystřídala další významné osobnosti, musím zmínit Milenu Kodýmovou. Milena Kodýmová bývala ředitelkou v knihovně v Jindřichově Hradci a díky Mileně Kodýmové, která za to potom dostala státní cenu, se podařilo vlastně vložit soutěž knihovna roku do celostátní akce Vesnice roku. Vesnice roku je velmi důležitou akcí, kterou pořádá
Spolek pro obnovu venkova, participuje na tom několik ministerstv, ministerstvo pro místní rozvoj, ministerstvo zemědělství, ministerstvo životního prostředí a další ministerstva, další významní partneři. A nevím, jestli znáte teda vesnici roku například, ale kdo jste z venkova, možná, že i vaše obec se někdy ucházela o tento titul. Je to poměrně prestižní ocenění pro obce. Hlásí se do této soutěže celostátní každým rokem čím dál tím více obcí a jsou s tím spojeny samozřejmě velmi zajímavé finanční prostředky pro ty vítěze. Já jsem ještě nezmínil, že ta základní obecní knihovna, která vlastně získá státní cenu, tak s tím získá i částku 70 000 korun. Ono to možná pro lidi z města, z městských knihoven, nepřijde zase tak jako významné, ale pro malou obecní knihovnu je 70 000 korun opravdu hodně. Chtěl bych zmínit, že v loňském roce státní cenu získala knihovna v Petrůvkách. A Petrůvky mají 86 obyvatel. Takže i v obci, která má 86 obyvatel, může fungovat výborná knihovna. A pro knihovnu, pro obec, která má 86 obyvatel, když si vezmete, jaká tahle ta obec má rozpočet, tak 70 000 je opravdu velmi pěkná částka. Já tady schválně jsem vybral fotku kolegyně Jarkulišové, protože kolegyně Jarkulišová je jednou z knihovnic, která samozřejmě velmi dobře pracuje jako ředitelka městské knihovny v Kutné Hoře. Ale ona i pracuje v malé obecní knihovně. Ona chtěla vědět, jak to funguje v malé obecní knihovně, takže vedle svých náročných povinností jako ředitelky poměrně velké okresní knihovny, tak pracuje i v malé obecní knihovně. Je to obdobné jako například kolegyně Milena Kodýmová, kterou jsem zmínil. Kolegyně Milena Kodýmová pracovala jako ředitelka významné okresní knihovny v Jindřichově Hradci a souběžně s tím velmi dobře vedla obecní knihovnu v Jarošově nad Nežárkou, kde teď po svém odchodu do důchodu vlastně dále funguje a ta knihovna samozřejmě díky ní velmi prosperuje. Akci Knihovnická dílna, nevím, jestli znáte, možná znáte tu osobu, která se na vás usmívá z plátna. Ona tady byla poměrně nedávno, myslím, že několika měsíci tady Zlata vystupovala. Knihovnická dílna je akce, kterou pořádá, tuším, co dva roky, když se nezadaří, tak po třech letech, ta sekce veřejný knihoven. A knihovnická dílna je dvoudenní seminář, který většinou probíhá v městské knihovně v Praze a věnuje se především problematice těch malých obecních knihoven. Knihovnická dílna proběhla letos 28. a 29. dubna a byla věnována tématu dobrovolnictví. Máme rok dobrovolnictví, takže samozřejmě tématu dobrovolnictví. Ten první den je vždy věnován vlastně představení těch nejlepších knihoven obecních, těch, které získaly ten titul knihovna roku. A protože letos se vlastně to konalo po třech letech, tak tam byly představeny tři úžasné knihovny, které vlastně tento titul získaly. Byla to knihovna v Protivanově, okres Prostějov, Pavlovice u Přerova, okres Přerov a knihovna v Petrůvkách. A to vám neřeknu, že Petrůvky jsou tuším z Vysočiny, ty neznám, ale úžasná knihovna. Takže na této knihovnické dílně jednak prezentují činnost tyhle ty knihovny, aby ostatní měli motivaci a viděli, co ty malé obecní knihovny můžou dokázat, jak jsou úžasné, jak vlastně můžou fungovat ve svých obcích. A ta druhá část, ten druhý den je věnovaný nějakému odbornému tématu, to bylo téma dobrovolnictví. Nevím, jestli znáte na rozdíl od Zlaty Hoškové tuhletu dámu, která se tady usmívá z další obrázku. Tady tahleta dáma je Daniela Vimrová,
dělá pracovnice knihovny v Českém Krumlově a která vždy pracovala, starala se hodně o malé obecní knihovny. Velmi aktivní v sekci veřejných knihoven a protože se rozhodla, že o ty malé obecní knihovny se musí starat ještě více a lépe, tak se rozhodla, že v té sekci si vytvoří svoji podsekci pro malé obecní knihovny. Je velmi aktivní, spolupracuje především primárně s tím spolkem pro obnovu venkova, který pořádá soutěž Vesnice roku. Tady tahleta fotka je vlastně z akce, co venkovské knihovny umějí a mohou. Tady tahleta fotka je z knihovny v Přerově, bývalá okresní knihovna. Tušíte, že kousíček od Přerova jsou Pavlovice u Přerova, které získaly titul knihovna roku. A proto vlastně ta knihovna, která získá tohleto významné ocenění, tak má tu čest pořádat vlastně setkání pro malé obecní knihovny. Bývá to dvoudenní, tuším i třídenní vlastně seminář. Já jsem se vlastně loni zúčastnil poprvé toho setkání v Pavlovicí u Přerova, kde přijedou nejenom knihovnice, ale co je pro nás velmi důležité, přijedou tam i starostové. Starostové, kteří financují ty obce, dávají peníze, a ti starostové můžou přijet do těch knihoven, bylo tam myslím 11 nebo 12 starostů přijelo, což je nejvíc starostů pohromadě, kolik jsem já viděl. Přijeli tak na tuhleto akci a když vidí, jak ta knihovna například v Pavlovicích je pěkně vybavená, jaký tam pracují lidé a jaké akce dělají, tak je to pro ty starosty velmi motivující a pak si řeknou, proč to třeba ta naše knihovna nedělá a zamyslí se třeba nad prostorovým vybavením nebo nad personálním zajištěním. Takže to může být velmi, velmi důležité. Tak, teď bych opravdu už něco k obecním knihovnám. Hovořil jsem o tom, že s tím rozdělením samosprávným, státoprávním, které tady vzniklo, vznikly velké rozdíly mezi různými kraji, okresy, mezi knihovnami. Zaniklo stovky knihoven. V 90. letech bych řekl opravdu těch 600 knihoven a v následujícím desetiletém období, já to typu tak 500-600 knihoven, že zaniklo. Dnešní knihovní zákon z roku 2001 obcím samozřejmě neukládá povinnost zřizovat knihovny a je to pouze na těch zřizovatelích, na těch starostech, zda knihovnou budou zřizovat, jak ji budou financovat a jediné, co my jim můžeme nabídnout, co se týká nějakého metodického doporučení, jsou ty materiály, které jsem zmiňoval. Metodický materiál pro zajištění regionálních funkcí a metodický materiál pro zajištění standardů veřejných knihovnických informačních služeb. V celé řadě obcí mají knihovny naprosto úžasné. Když prezentují na té knihovnické dílně, což je ten seminář primárně pro obecní knihovny, své aktivity, tak jsou to obecní knihovny, které dělají 200-300 akcí do roka. Když jsem mluvil s paní kolegyní Sklenářovou z knihovny v Pavlovicích u Přerova, tak říkala, no, my sice máme otevřeno v pátek odpoledne 2 hodiny, ale de facto jsme v knihovně pořád. Já jsem pořád uvažoval, protože nikdy jsem nepracoval v malé obecní knihovně, že bych sem přivezl paní Sklenářovou z Pavlovic u Přerova, protože to by byl opravdu člověk, který v té knihovně pracuje. Ale paní Sklenářová si tu prezentaci připravila velmi, velmi pěkně, velmi precizně. Paní Sklenářová, musím o ní hovořit, protože je opravdu naprosto výjimečná, celý život stála u rýsovacího prkna. Celý život stála u rýsovacího prkna a nikdy nepracovala s lidma. Paní Sklenářová se odstěhovala do Pavlovic u Přerova. A protože je to aktivní člověk, tak si našla tu knihovnu a vlastně celé ty Pavlovice u Přerova, které mají tuším 700 obyvatel, tak vlastně celá ta obec za ní chodí, protože to samozřejmě
časově personálně nezvládala, tak přinutila svého manžela. Takže zapojila pana Sklenáře. Pan Sklenář je v té knihovně sní. Já si myslím, že tam asi bydlí, protože jako tam jsou vlastně pořád a dělají všechny tyhle ty akce pro seniory, pro děti. Oni nedělají pro ně, oni dělají s nima. Vždycky, když jdou děti ze školy v těch Pavlovicích, tak se zastaví v knihovně, co budeme dělat. Tady se paní Sklenářová, upozorňuje, že většinou samozřejmě tihleti dobrovolní pracovníci jsou lidé ve věku 60+. Teď jsem ještě zmínil ten pojem dobrovolní pracovníci, který byl definován v tom druhém knihovním zákoně v roce 59. V metodickém materiále k zajištění regionální funkcí se rozdělují knihovny na knihovny profesionální a na knihovny neprofesionální. A my bohužel často označujeme i ty knihovníky v malých obecních knihovnách jako neprofesionální. Což je pro ně poměrně nepříjemné a těžko to snáší. Bohužel často se setkávám s tím, že v profesionálních knihovnách jsou lidé neprofesionální a s vysoce profesionálním přístupem se setkáváme v těch malých obecních knihovnách. Profesionální knihovna v tom metodickém materiále je vlastně knihovna, která je definována tak, že musí mít otevřeno pro veřejnost 15 hodin týdně, více než 15 hodin týdně, a ta, která má méně, tak to je definováno jako neprofesionální knihovna. Budeme se samozřejmě tomuto snažit nějak věnovat. Mě osobně by se více líbilo to označení pro tyto kolegy dobrovolný pracovník, dobrovolní, protože to má určitě k tomu mnohem blíže, než je označovat jako neprofesionály, protože se chovají opravdu velmi profesionálně. Tady je takový výřez, a to se tak jako zeptám, jakou máte představu, kolik procent obyvatel chodí v České republice do knihovny. A to určitě víte, i ti, co nejste z knihovnické branže, tak někdo se na mě usměje, já se zeptám, tak kolik procent obyvatel neví, dobře, nebudu trápit. Průměrně je to 10%. 10% obyvatel chodí v České republice do knihovny. Je to průměr celostátní samozřejmě. Jsou takové výjimky, jako třeba v Pavlovicích, tam chodí asi celá vesnice. Je to tím, že ta knihovna, ta obecní knihovna zajímavá, pořádá atraktivní akce, tak tam může chodit 50, 60, 70%. Je to hodně vidět na těch dětských aktivitách. Jsou samozřejmě knihovny, které mají až 50-60%, například dětských čtenářů, a je to o těch aktivitách, které pro ně dělají. Konečně první obrázek, má tady vložen několik obrázků z knihoven, které v loňském roce, v roce 2010, soutěžili o ten titul knihovna roku, a jak jsem jednou zmínil, tak vyhrála knihovna v Petrůvkách, která tam bude také. Možná vám tyto knihovny přijdou tak hippy, super, atraktivní, úžasné. Já bych jenom zmínil, že častokrát stačí, když mají nové linoleum, mají nové regály. Ono v té malé obecní knihovně, častokrát, které jsou jedna místnost na obecním úřadě, zas tak moc úžasného nic nevymyslíte. A já jsem teda přesvědčen, že v těch malých obecních knihovnách je to primárně o těch lidech, kteří tam pracují. Já když jsem před rekonstrukcí přijel do knihovny Pavlovice u Přerova, a do dneška to paní Sklenářové, když se potkáme, tak jí to říkám, tak jsem nechápal vůbec, jak někdo může nominovat tak ošklivou knihovnu. Ta knihovna měla takovýto starý linoty sedmdesátky, tohle je dobrý, jo. To bylo takovýto zhrnutý lino, ošklivý, to tam bylo, díry na zdech tam schovávaly pod nějakými dětskými výkresy, ale potom
se setkáte s těmi lidmi a pochopíte, proč vlastně byli nominováni na tu knihovnu roku, že to není o tom linu, ta knihovna dnes už je samozřejmě krásná, je rekonstruovaná. Pan starosta byl naprosto nadšený, unešený, takže to této knihovně, například této knihovně to velmi pomohlo. Každý ví, že knihovnu někdy bude potřebovat. Možná jste se dívali na nějaké ty grafy výzkumu čtenářství profesora Trávnička a nějaké další výzkumné materiály. Samozřejmě knihovnu potřebujeme primárně, když studujeme. Jestli budete zívat, já budu zívat taky, ale fakt je tady horko, já usnu. Ono potom, když ukončíte tu vysokou školu, tak ta návštěvnost knihovny jde hodně dolů, takže je velmi důležité podchytit ty lidi, když opouští školu a nabídnout jim nějaké aktivity pro rodinné například. Protože když opustíte školu, tak si asi budete, já nevím, v 25, že, tak si budete za tu rodinu zařizovat. A knihovny pořádají opravdu mnoho zajímavých akcí, jednak pro celou rodinu a samozřejmě pro děti. Co se všechno dá čekat od knihovny, to bohužel ví málo zřizovatelů. Nedávno za mnou byla kolegyně, která připravuje časopis Čtenář. Přestěhovala se do malé obce ve středočeském kraji a rozhodla se, že tu malou obecní knihovnu, že s ní chce dělat celou řadu aktivit a chce tu knihovnu oživit a chce, aby tam lidé z té vesnice chodili, aby se tam stýkali a vytvořili nějakou komunitu v té obci. Když přišla se svým záměrem za panem starostou, tak vůbec nechápal pan starosta, co vlastně chce, protože knihovna je přece to výpůjční místo, které je otevřeno 1-2 hodiny týdně. Přijdou si tam půjčit tu lásku, můžu říkat, vy znáte ty výměnné fondy, ale viděl někdo z vás výměnné fondy naživo, sahl si někdo na ně? Tak co tam je láska, že je tam láska? Je tam hodně lásky. A hodně lásky. Já to vůbec nezhazuju, jo. Je to o tom, co ty lidi chtějí, co si půjčí. Je to jasné. Takže ona začala s panem starostou a s dalšími zastupiteli trochu bojovat. Začala tam dělat různé akce, například začala dělat Noc Andersen. Noc Andersen se nebudu ptát, kdo tady zná Noc Andersen, to si myslím, že i laici, neknihovníci znají Noc Andersen, protože to už je opravdu v takovém měřítku, že se do toho zapojuje čím dál tím více škol a dalších organizací. A letos dokonce Noc Andersen proběhla v Národní knihovně, což byl zázrak, protože Národní knihovna se poprvé k takovéto celostátní akci připojila. A spát v Klementinu, tam bych nechtěl spát ani já, teda děti jsou odvážnější. Knihovna samozřejmě žije v nějaké obci, v nějakém prostoru, v nějaké komunitě. Bylo velmi pěkné, když paní kolegyně Sklenářová z Pavlovic hovořila o tom, že vlastně v té obci, kde je 700 obyvatel, tak vyhledává zajímavé lidi. Zajímavé lidi, kteří třeba cestovali do zajímavých zemí, lidi, kteří mají zajímavé koníčky, zajímavé sbírky. A tyhle ty lidi z té obce přivede do knihovny, udělá besedu, udělá výstavu a ty lidé jednak v té obci, v té komunitě se poznávají. Samozřejmě podchycuje všechny nové mladé rodiny. Znáte určitě pasování na prvňáčky a tyhle ty různé aktivity. Oni konec konců třeba tohleto pochází z Brna, to je zajímavý, krásný dětský projekt z Brna, kdy vlastně děti jdou do školy a dostanou průkazku do knihovny a tak dále. Ale ono to není jenom ve velkých městech, je to i na obcích a je velmi důležité ty nové mladé lidi podchytit do knihovny.
Tak další knihovna, tak ta je vaše. Tak tohle je nejkrásnější knihovna loňského roku v Jihomoravském kraji. Ony ty knihovny, které nám ukazují, jsou poměrně velmi podobné. Jak jsem říkal, obecní knihovny bývají často jedna místnost na obecním úřadě, kde jsou knihy, časopisy, bývají tam někdy i nějaké speciální dokumenty. Už ten první knihovní zákon vlastně definoval, co v té veřejné knihovně musí být. Ve veřejné knihovně musela být půjčovna knih, ve veřejné knihovně měla být půjčovna časopisů, už těch patrně větších, a měla to být příruční knihovna. Takže v těch knihovnách dneska jsou i počítače, jsou tam i další technické vymoženosti, takže i s tím se setkáme. Tady například vidíte, že jsou v knihovnách dokonce kytky a vypadají velmi dobře. Častokrát jsou v knihovně kytky, nikdo je nezalejvá a nevypadají tak jako čerstvě, jako tady například v této knihovně. Knihovna není levná záležitost. Když si to člověk spočítá, že v té obci tam chodí průměrně 10% obyvatel, když se člověk podívá dneska na dnešní zastupitele, kteří uvažují primárně ekonomicky, tak je, si myslím, že velký zázrak, že nebylo zrušeno více knihoven. Že ty knihovny se stále drží, i když samozřejmě ta provozní doba je problematická. Provozní doba v té kategorii, o které já hovořím, což jsou malé obecní knihovny, tak jsou ty 2 hodiny týdně. Jsou tam samozřejmě lidé, jsou tam i více, ale většinou jsou ty 2 hodiny týdně. A co se týká té kvantity toho fondu, který jsem zmínil, tak průměrně v českých knihovnách, v té jedné knihovně průměrně je 5000 svazků. Což je poměrně hodně knih. Problém je, že ty knihovny nenakupují nové knihy a hlavně knihovny nevyřazují. Protože tím, jak nemají peníze na ten nákup, tak nechtějí nic vyřazovat. Takže častokrát tam najdeme opravdu velmi zajímavé poklady v těchto knihovnách, protože tyhle ty knihovny nevyřazují. Já se teda musím přiznat, že jsem nikdy nepracoval v knihovně, která vyřazovala. Já jsem vždycky bohužel pracoval v knihovnách. Vědecká knihovna v Olomouci a teď i Národní knihovna mají takzvané právo povinného výtisku a tyto knihovny nevyřazují, takže tam je největší problém, kam s tím pořád přibývá nové knihy a není na ně prostor. Knihovny mohou nabízet celou řadu služeb všem lidem v té obci. Mohou spolupracovat s řadou dalších organizací. A tady se hlásila taková jako větší skupina studentů, kteří jsou z venkova. Já vás poprosím, jestli ještě zvedli ruku. Tak a zeptám se, jaká organizace na venkově funguje? Hasiči, jasně. Zahrádkáři. Chovatelé čehokoliv. Kdo? Fotbalisti, samozřejmě. Tak, skupina maminy na mateřské, dobře. Já si myslím, že bychom tady byli déle, že těch různých skupin najdeme hodně, se kterými lze spolupracovat. Jak jste zmínila ty fotbalisty, to je takové opravdu zajímavé. Jak jsem mluvil o té prostějovské výzvě, tak jsem si vzpomněl na bývalého ředitele městské knihovny Prostějově, protože jsem ho přemlouval, aby tam za pult dal nějaké sportovce, že to přiláká ty mladé, vnadné dívky. Ale doktor Kvapil byl teda zásadně proti fotbalistům a říkal, že sportovce teda za pult ne. Což v českých knihovnách nejsme moc zvyklí spolupracovat se sportovci, na rozdíl třeba od jiných zemí venku, kde za pultem v rámci různých promoakcí samozřejmě potkáte i významné sportovce a slavní fotbalisté doporučují dětem
knížky, které četli a které mají rádi, a pro ty děti je to samozřejmě zajímavé. Knihovna může nabízet celou řadu služeb, nejenom ty služby výpůjční. Já bych tady chtěl zmínit velmi zajímavý projekt, který probíhal 2 roky v Jihočeském kraji, a to byl projekt s názvem Knihovna informační centrum obce. Tady za tímhletím projektem stály jihočeské kolegyně. Slyšeli jste o tom projektu? Já si myslím, že asi ne. Ono už je to pár let zpátky. A jednalo se vlastně o rekvalifikační projekt, kdy byli ti dobrovolní pracovníci vlastně rekvalifikováni v krajské knihovně v Českých Budějovicích na vlastně profesionály. Přihlásilo se k tomu několik desítek knihoven. Byli to lidé, kteří byli v těch obcích, byli nezaměstnaní. Díky tomuhle rekvalifikačnímu kurzu získali kvalifikaci knihovníka. A mluvíme o malých obcích, opravdu malých obcích v jižních Čechách. Oni samozřejmě část svého úvazku pracovali v té malé obecní knihovně a část svého úvazku pracovali pro obec různé administrativní činnosti a tak dále. Bohužel ten projekt byl poměrně hodně prezentován, myslím si, že byl naprosto úžasný ten projekt, ale v žádném jiném kraji tenhle ten projekt už nebyl nikdy realizován z nějakého racionálního důvodu. Tihleti lidé, ti nezaměstnaní, získali práci, dnes pracují pro tu obec, ať na pozicích, já nevím, třeba kronikáře, obce a tak dále, protože samozřejmě knihovník má asi k tomu nejblíže té regionální historii. Úplně ideální je, když ten člověk v té obci žije s těmi lidmi, dělá dokumentaci té obce, dělá například i toho kronikáře, protože ty lidi, kteří žijou v té obci, zajímá především ta jejich regionální historie. Knihovny pořádají různé výstavky, fotografické, a to si myslím, že je zajímavé. Mohou podávat turistické informace. Jak jsem o tom hovořil na začátku, takovou tu hroznou vizi, že v současné době 50% obyvatel žije ve městech a bude se to zhoršovat, čím dál tím více se stěhujeme do měst, a je to velmi logické, protože je to o práci. Já jezdím do toho Kosova, který má to je tady kousek od Zámřeha na Moravě. Já vždycky si dělám legraci, že jedu na dovolenou do Kosova, Zlatá Hůška se směje, jestli budu přeskakovat mini nebo nebudu. Jezdím do Kosova u Zámřeha na Moravě a tam už dneska bych řekl, že převažují, neřekl bych turisté, ale ti zahrádkáři, ti chataři. Tam už je dneska víc chatařů, jednak ze Zábřeha, z Olomouce, než těch místních obyvatel. I tohle to je velmi důležitá cílová skupina pro ty obecní knihovny. Jsou to ti, kteří tam tráví svoji dovolenou, svůj volný čas, víkendy, a ty obecní knihovny by tomu měly přizpůsobit například svoji provozní dobu. Obecně si myslím, že provozní doba, a nejenom obecní knihoven, je velký problém. Nevím, vy ještě studujete, vy s tím nemáte problém, ale až nastoupíte do nějakého pěkného zaměstnání, tak de facto pokud vaše veřejná knihovna otevře ráno v 8 hodin a zavře odpoledne v 5 hodin pracovní dobu, tak vy se do své knihovny nikdy nepodíváte, protože budete v práci. Pokud ta knihovna neotevře sobotu, neděli, kdyby byste do té knihovny se mohli podívat, tak vlastně se tam nikdy nepodíváte. Je to potom o tom nějak lobovat a tlačit na ty provozovatele knihovny, aby tu knihovnu otevřeli v té době, kdy vy potřebujete. Já bych šel do knihovny v Praze v neděli, ale v neděli se v Praze do knihovny nedostanete. Tak další knihovna z Karlovarského kraje, která byla nominována na cenu knihovna roku v minulém roce. Knihovna samozřejmě soustředuje mnoho informací,
Určitě jsou důležité primárně ty regionální informace. Když jsem hovořil o té prostějovské výzvě, tam dokonce jedním z cílů bylo především vytvářet ty regionální databáze. Někde se to daří, někde méně. Knihovny, které jsou vlastně nominovány na to ocenění knihovna roku, tak bývají většinou něčím specifické. Tuším ve druhém, třetím ročníku, kdy se ještě nejednalo o státní cenu, tak titul knihovna roku získala obecní knihovna, kde opravdu tak ta knihovnice byla kronikářkou, vytvářela fotodokumentaci té obce a byla velmi, velmi váženou, důležitou osobností. Ještě jsem nezmínil, tuším, že ve třetím ročníku té knihovny roku vyhrála knihovna, která na rozdíl od řady knihoven se zaměřila na práci se seniory. Protože jsem v Brně, tak musím tady zmínit, já jsem zapomněl, kde ta knihovna, ale je to malá obecní knihovna, která je u Brna. A myslím si, že to je doposud, já si možná vzpomínám, jak se jmenuje, je to doposud jediná snad obecní městská veřejná knihovna v České republice, která má specializované webové stránky pro seniory. Není tady, netušíte nikdo z vás? Ne, myslím, že kolegyně tady není. To je velmi důležitá cílová skupina, určitě obecních knihoven jsou seniori. A tahle ta kolegyně, je to nějaká malá obec tady kolem Brna, tak si vytvořila velmi pěkné webové stránky, primárně pro seniory. Když se hovoří o komunitních centrech, komunitních knihovnách, kolega Zoubek, bývalý předseda sekce veřejných knihoven, tak kdy říká, že když slyší už slovo komunitní, takže už mu běhá mráz po zádech a že to nemáme používat, že to nemá rád. Já se bohužel tomu komunitní knihovna nemohu vyhnout. Tuším, že před několika měsíci jste tady měli kolegyni Jaroslavu Štěrbovou z Městské knihy v Praze, která se věnovala problematice komunitních center, komunitní knihovny, takže ji nechci samozřejmě opakovat, ale kde jinde, než na těch malých obecních knihovnách, mohou vznikat opravdu komunity úzké, kde se ti lidi znají, kde vyrůstají několik generací, kde mohou provázat s dalšími organizacemi. Další knihovna roku, která byla nominována na cenu knihovna roku. Obecní knihovna může být samozřejmě prostorem k setkávání různých generací. Tady v obecní knihovně by se měli setkávat i seniori a mladí. Kolegyně Houska vždycky připomíná, když byla v Anglii, jak tam přišla do knihovny, kde v jednom prostoru seděli opravdu děti, kteří učili pracovat s počítačem seniory, babičky, dědečky, a nebyli to jejich seniori. Byli to nějaký cizí seniori, kteří se tam nějak potkali a oslovili ty děti, které dneska samozřejmě umí pracovat daleko lépe s výpočetní technikou než my, a učili je tam pracovat s počítačem. Zase si myslím, že na druhou stranu i ty děti od těch seniorů mohou získat velmi zajímavé informace. Celá řada kolegyň se těší, až odejdou do toho důchodu, že budou v knihovně pracovat jako dobrovolníci, že budou číst dětem, že budou takové ty pohádkové babičky. Ono, je to zajímavé, ale je o to opravdu poměrně velký zájem, aby lidé si četli nahlas, četli si veřejně. Už v tom prvním knihovním zákoně z roku 1919 jsou zmíněny aktivity, které knihovna vedle té výpůjční činnosti může provádět, a jsou tam zmíněny pohádkové hodinky, což je vlastně čtení pohádek dětem, a určitě tohleto je
důležité, asi stále koukám na hodinky, abych vás ve čtvrtek odpoledne, když je venku tak krásně, neokrádal o čas. Knihovny propojují aktivity organizací, jednotlivců. Mluvil jsem o těch finančních prostředcích, které jsou pro činnost knihovny velmi důležité, a zmínil jsem tady už projekt veřejné informační služby knihoven, kde každá obecní knihovna si může požádat o vybavení hardwarem, o vybavení počítači, může si požádat vlastně i o software, i o upgrade toho softwaru. A protože poměrně dobře vytvářen lobbying na ministerstvo kultury, tak ty finanční prostředky byly například v tomto roce poměrně veliké. Knihovny už jsou vybaveny tím hardwarem, jsou připojeny k internetu, a my jsme očekávali, že budou daleko více žádat o nové počítače, protože víte, že mladí lidé jsou zvyklí na nový rychlý počítače, ale těch žádostí na ministerstvo kultury třeba do toho projektu veřejné informační služby, které přišlo, tak žalostně málo, že se opravdu hodně peněz vracelo. Takže bude to tím, že ty knihovny jsou opravdu už dobře vybaveny a potom je na čase ty finanční prostředky přesunout někam jinam. A nebo už ty počítače nejsou možná už tak využívány v knihovnách, protože už počítače má celá řada lidí doma, jsou připojeni daleko rychleji než ty knihovny, což je také možná proto, protože nechodí do knihoven. Já jsem byl tady nedávno v Karlovarském kraji v jedné knihovně. Nebyla to obecní knihovna, ale byla to menší městská knihovna. A s paní ředitelkou jsme přijeli ke knihovně v pátek asi ve 12 hodin večer. A ta knihovna svítila. A já jsem mi říkal, no a to je přece, Hanko, divný, že knihovna v pátek ve 12 hodin večer svítí, nemáš tam nějaké zlodě. A kolegyně Menčičová říkala, ne, tam nejsou zloději, tam jsou mladí kluci ve věku 13, 14, 15 let a dělají tam vlastně, pořádají tam nějaké počítačové hry. Pro ně je důležité, aby se setkávali, aby třeba tyhle akce dělali vlastně spolu, což těžko budou dělat na počítači třeba doma. A i vlastně tahle generace, která je poměrně problematická i podchytit, aby do knihovny přišla, tak vlastně kolegyně Nemčičová jim nabídla ten prostor, má tam mladého člověka, ajťáka, který tam s ním nebyl, samozřejmě musí tam ještě nějaký dozor, ale našli si vlastně cestu do knihovny, už se tady ta akce pořádá v knihovně pravidelně. A to nemluvím o tom, že kolegyně Nemčičová pořádá ve své knihovně salsa party a že se tam tancuje a je to opravdu velmi, velmi populární knihovna, mluvím o knihovně v Chodově. Tady tohle byla nominovaná knihovna v Libereckém kraji. Trošku pokojedu. O akci Noc Andersenem a další aktivitách, které se pořádají, samozřejmě veřejníkem, jak jsem hovořil. Knihovna je příjemné, neutrální místo. Když jsem měl možnost před loni hodnotit vysvědčení soutěže Kamarádská knihovna, což je taková akce pro dětská oddělení knihoven, kdy děti vlastně psali, proč mají svoji knihovnu rádi, proč ji navštěvují, měli tam psát i nějaké kritické připomínky. Letos minulý týden jsme objížděli nějaká dětská oddělení knihoven a je opravdu velký rozdíl mezi knihovnami, mezi regiony. My jsme viděli samozřejmě ty nejlepší, jako je Uherské Hradiště a další knihovny, které mají výborné aktivity pro děti. Tak mě překvapilo, kolik dětí hledá v knihovně klid, hledá tam ticho, psali na ta vysvědčení, která byly anonymní, tak tam psali,
že v té knihovně aspoň na ně nekřičí máma, že je tam nebije brácha. A bylo to pro mě poměrně překvapující, že do knihovny můžou chodit děti i jako na příjemné místo, tiché, klidné místo, kde se můžou schovat, začíst do knížky a můžou chvíli zapomenout na své problémy. V knihovnách, kdo z vás, kdyby náhodou se stalo, někdo z vás šel pracovat do veřejné knihovny, což samozřejmě, jak jsem říkal, buď je dobrovolnická činnost, anebo si musíte najít dobrého sponzora, který vás bude financovat, protože opravdu finanční otázka ve veřejných knihovnách je taková, jaká je. Tak je to především o té službě veřejnosti. Já se často setkávám s lidmi z knihoven, kteří, my to máme asi Češi takovou vlastnost, nadáváme na služby na poště a na úřadech a tak dále, ale když potom přijdu do těch veřejných knihoven a vidím ty někdy často nepříjemné obličeje kolegyň a jejich neprofesionální chování, možná bychom se na tom mohli zamyslet. Já to zmiňuji o tom, že se můžete setkat s těmi lidmi z těch dobrých obecních knihoven, když přijete na knihovnickou dílnu nebo letos například na setkání, co malé obecní knihovny umějí a mohou, které bude v Protivanově, v okrese Prostějov, což není zase tady odsud tak daleko, takže vás tím zvu. Tak to jsou opravdu profesionálové, kteří sice pracují v obecních knihovnách, jsou to dobrovolníci, protože za svoji práci, kterou tam vlastně dělají, tak nedostávají mnoho, řekl bych poměrně málo, až symbolickou částku, ale opravdu dělají pro ty malé obecní knihovny hodně. Tak, tady popojedu. Ta komunitní knihovna, myslím, že i kolegyně Štěbová o tom určitě hovořila, může vytvářet nejenom to informační centrum, ale i komunitní. U toho informačního centra bych se zastavil. Nedávno, myslím tomu 2 roky zpátky, se pořádal opět v okrese Přerov v Lipníku nad Bečvou seminář Informační centrum obce, kdy například Lipnická knihovna získala evropský grant na průvodcovské služby po Lipníku, takže knihovna vlastně zaštítila průvodcovské služby, knihovna provozuje informační centrum a knihovna je takto velmi důležitá, protože čím více aktivit má, čím více vás budou lidé využívat, tak tím hůře vás bude zřizovatel rušit. Pokud chcete mít silnou pozici v obci, ve městě, tak jednak samozřejmě musíte zařídit, jak vás ten zřizovatel miloval, a jednak musíte s těmi lidmi pracovat, aby k vám chodili rádi, a pokud by byl nějaký problém, aby ti lidé z té vaší komunity, z té vaší obce se za vás postavili. Může se stát, jsem v Olomouckém kraji, obci Skorošice, okres Jeseník, takže jsem si vzpomněl na jednu nepříjemnou záležitost, kdy v okrese Olomouc, a teď nebudu konkrétní, tak si budovu knihovny vyhlédl prodejce hokejek. Prodejce hokejek navázaný na politickou stranu, která vládla v tomto městečku. Samozřejmě pan starosta chtěl prodat knihovnu tady svému kamarádovi prodejci hokejek, ale knihovnice v této velmi aktivní knihovně tak se nedali. Zburcovali tu veřejnost, oslovili opoziční zastupitelé, naštěstí se k něm připojil ředitel gymnázia, připojili se umělci z toho městečka a tu knihovnu nezrušili.
ale já si pamatuju, my jsme tam tenkrát byli za krajskou knihovnu, byla to celá řada velmi nepříjemných jednání, protože když se starosta rozhodne, že něco udělá, že něco prosadí, tak to většinou prosadí a udělá. Protože samozřejmě ti další zastupitelé, kteří jsou na té radnici, tak většinou bývají s ním zajedno, i když je to často iracionální rozhodnutí. Ale tady se to podařilo, prodejce holky, jak si koupil patrně nějaký jiný atraktivní objekt. Já vám upozorňuji na to, protože většinou knihovny bývají v centru obcí, bývají v atraktivních lokalitách a v současné době je to tak, že když se postaví třeba ve městě nová veřejná knihovna, tak je to daň za něco, tak se zruší 3 pobočky knihovny. Jsme dneska v době ekonomické krize a musíme s tímto všichni počítat. O tom jsem hovořil. V Pardubickém kraji tak to vypadá knihovna. Ne všechny knihovny jsou malé. Ještě jsem nezmínil, že knihovny mají různé názvy. Místní knihovny, místní lidové knihovny, obecní knihovny. A je tam dokonce jedna fotografie knihovny, která se jmenuje Zorná lidová knihovna. A je to poměrně velká knihovna ve velkých Popovicích. A Zorná lidová knihovna, tušíte někdo, proč se tahleta knihovně, proč se jmenuje Zorná lidová knihovna? Vy jste úžasný a nespomenete si, ta zkrátka byla BVLK. A byla to vlastně soutěž, jak jsem hovořil o té soutěži knihovna roku, tak za minulého režimu proběhlo 40 ročníků soutěže, která se jmenovala Budujeme vzornou lidovou knihovnu, taky jste si vzpomněla. Protože jsem se tady koukal, jak probíhají tyhle ty prezentace a hodinu a půl hovořit, ještě jsem nachlazený, je to poměrně jako nepříjemný, tak jsem si říkal, že vám pustím nějaké zrušující video. Jo. A když jsem pátral na YouTube, tak jsem našel naprosto neuvěřitelný video z předávání tady téhleté ceny. Budujeme vzornou lidovou knihovnu, bylo to na Slovensku z roku 1985 v Rožňavě. A byl to 35. ročník a jestli chcete opravdu vidět něco pěkně zvrhlého, tak si to dejte na YouTube a to se pobavíte. To dokonce se tam některé kolegy poznal a je tam i rytířský turnaj, je to fakt dobrý, jako to si puste. Proč knihovna ano, proč knihovna ne? Já už jsem říkal, že knihovna je opravdu drahá záležitost. Pokud má ta knihovna málo uživatelů, tak je to zamyšlení, proč ta knihovna, jestli není atraktivní pro děti, pro seniory, co by mohla nabídnout, jak přiláká, možná dělá akce, možná ty akce neumí prodat. Dneska je taková nabídka těch aktivit, že už dneska i knihovny obecní, malé, opravdu bojují s internetem, bojují s mnoha dalšími aktivitami. Pokud má knihovna malý fond, já jsem sice hovořil o tom, že fond v malých obecních knihovnách je často zastaralý. Většinou jste znali pojem výměnné fondy knihoven, ale znám ještě jeden systém, který se mi velmi líbí, který funguje například v okrese Šumperk. A v okrese Šumperk vlastně cirkulují kmenové fondy těch obecních knihoven. Je to vlastně potvrzeno starosty, protože to je majetek těch obcí, a knihovny obce, které se mezi sebou dohodnou smluvně, tak tady tyhle jejich vlastně kmenové fondy mohou cirkulovat mezi nimi, takže ti lidé se dostanou daleko větší na více literatury. Jak víte, vychází toho v České republice čím dál tím více. Příliš málo kvalifikovaný personál v těch standardech veřejných knihovnických informačních služeb je definován počet hodin, kolik by měl absolvovat profesionální pracovník a neprofesionální pracovník za rok.
Tuším, že profík to má 48 hodin a ten neprofík něco kolem 30. Ale ta nabídka vzdělávání je opravdu široká. Například z toho projektu VISC 2, tam už 10 let se pořádají kurzy počítačové gramotnosti a další specializační kurzy, ale zájem je buď stagnující, nebo se zájem snižuje. Knihovna v obci, já už to vezmu rychle, protože budeme patrně za chvilku končit, a venku je fakt hezky. Knihovna musí být v centru obce dostupná, měla by být do 15 minut pěšky, měla by být krásná. Myslím, že tahle ta knihovna například v Plzeňském kraji, když tam vidím ten gauč, tak sám bych si opravdu rád sednul. Myslím, že to je pěkná, příjemná knihovna, jak říká Zlatá Hůžková, takový ten obývák obce. V knihovnách je opravdu hodně knih, ale často bohužel zahlcují celý prostor. Pojízdné regály jsou lepší, dá se rozšířit prostor, vyřazovat. Když jste viděli ty lepší knihovny, takže opravdu udělat je barevné. Byly tam květiny, bohužel často se stýkám s tím, že květiny ustrou tam. Pořádek v knihovně samozřejmě, a tak tady asi skončím, i když moje prezentace ještě na další 2 hodiny. A i takhle může vypadat obecní knihovna. A to vidíte vlastně jenom jednu fotku, je to poměrně velký objekt. Já teda se přiznám, že jsem byl ve Velkých Popovicích, ale byl jsem tam v pivovaru. Kolegům tady doporučuji návštěvu Velkopopovického pivovaru, která začíná, exkurze v pivovaru začíná, že dostanete samozřejmě pivo, velký pivo, který vypijete, exkurze je naprosto fantastická. Já si teda trošku myslím, že obecní knihovnu ve Velkých Popovicích financuje tento pivovar. A mají tam už kozla, tam mají živýho, výborný to tam je. Ale i takto může vypadat knihovna, která nese název Vzorná lidová knihovna. Jak jsem hovořil o té soutěži Budujeme vzornou lidovou knihovnu, tak celá řada knihoven, ty desítky knihoven, které titul získaly v minulém období, tak jak vidíte, tak se za ten titul nestydí. Prostě ty knihovny ve své době, v minulém režimu, byly prostě dobré, pracovaly dobře, ale nemají si na co stydět. Takže pokud budete třeba prouzdat někdy po obecních knihovnách, třeba na internetu, a budete studovat historii obecních knihoven, tak často narazíte na knihovny, že se opravdu pyšní tím, že získali v některém roce tohleto celostátní ocenění. Ačkoliv to mělo třeba nějaký politický nádech, který dneska zmizel. Já bych to pomalu ukončil, měl jsem tam ještě připravené nějaké naše partnery, se kterými spolupracujeme třeba na soutěži Vesnice roku, jako je Spolek pro obnovu venkova, různá ministerstva, krajináři a tak dále, protože těch spolků na venkově působí opravdu hodně, jako jsou teď se mě ještě napáře Sokol, že jo? Sokol působí, ten je velmi aktivní, Sokol má tuším v České republice 40 000 členů, takže pokud bydlíte nebo se budete stěhovat nějak cesta z města na venkov, tak si myslím, že ty partnery, pokud budete chtít, tak partnery pro činnost té obecní knihovny najdete. A pokud budete žít na venkově, tak vám přeju, abyste měli pěknou obecní knihovnu, a pokud ji nemáte, tak si udělejte. Děkuji vám za pozornost.